Nevím, Pane Teličko, abychom byli kolegiální, nevím. pan Konečný bude Sam pokračovat. Takže si to zopakujeme. Jsem Dan Konečný a jsem tvůj osobní kandidát do Europarlamentu. Já, europoslanec, budu chtít dotované kupony na pivo pro každého Čecha, aj Moraváka a Slezana. Já, europoslanec, budu chtít snídaně, obědy a ano, i večeře zdarma. Prostě dotace do každé rodiny přímo na tvůj účet bez byrokracie. Děkuji. Pan Konečný. Já vyřeším dvojí kvalitu jídla, neboli problém té dvojí, dvojité kvality jídla rázně a efektivně. Zabereme dvě nebo tři spolkové země, jim dáme naše jídlo a vezmeme si to jejich. V otázce platové nerovnosti zase snížíme Rakušákům a Němcům platy na naší úroveň, abychom si... Který funguje? Já souhlasím s tím, že migrantům se musí pomáhat v zemi jejich původu. Co to konkrétně znamená pro mě? Je to o informační kampani, chcete-li, kde vlastně budeme všem, kteří se sem chtějí přestěhovat, říkat, jak to tady u nás máme. To znamená něco ve smyslu přijeď, ale zvaž to. To znamená, že jsme národ, který pije 141 litrů piva ročně. To znamená, chlastáme. I holky tady lojou kořálku. Další věc. Neplatíme tady jako v Austrii nebo v Deutschlandu. Je to pravda. A opět, přijeď, ale zvaž to. Navíc tady jíme prasata. Možná, že to někomu může vadit. Navíc řežeme jim hlavy, na rozdíl od lidí. To znamená, jsou tady určité kulturní rozdíly a hodnoty a ty migranti by to mohli špatně níst. To znamená, že by se to mohlo jich dotknout. A když by se jich to dotklo, tak oni by se pak chtěli možná dotknout nás a to by nemuselo být úplně milé. To je jedna věc, tedy ta informační kampaň. Druhá věc je působit na kolegy v budoucím Europarlamentu, abychom zvyšovali solidaritu jejich solidaritu uh, s migranty. Proto jsem navrhl už takové krátké kurzy v arabštině. Lesson one starts now. Where is the, where is the nearest kebab? Chalem uh, resilara ale reham kebab. There is nine more women coming with me. Chalem resilara noin habibi. Hands up. Ale samera ta frik. A poslední, I want to go to Germany. Chalem resilara alemania. Tak, pan Telička, ochrana